Marie Bousková vyhrála druhé kolo kvalifikace na GNT Banka Prague Open nad Raulkou Serbanovou, posledek 6-1, 6-2. Jak jste s výsledkem zápasu spokojená? Jo, určitě jsem hodně ráda, že jsem to dotáhla do vítězního konce a ten druhý set nebyl vůbec jednoduchý, takže jsem ráda, že jsem vyhrála. Oni oba dva ty sety vlastně na výsledek vypadají hodně jednoznačně, ale asi to tak úplně snadné nebylo. Určitě tak první set byl lehčí určitě než ten druhý. V prvním setu to bylo víc jsem vlastně myslím tlačila v prvním setu a o to se to byly jakoby menší výměny a v tom druhém už to byl trošičku boj. Kde myslíte, že se to lámalo? Byly to ty začátky setů, které se vám vlastně podařily vyhrát tam ty gemy? Jo, určitě, tak první set jsem měla dobrý začátek a vlastně v tom druhém taky, ale pak jsem si prohrála servis, takže tím jsem si to trošičku zkomplikovala, ona se tím potom chytila a to vlastně z toho stavu 1-1 to začal být boj. Co jste věděla o soupeřce? Ona tady v prvním kole vlastně vyřadila Terezu Martincovou celkem překvapivě, by se dalo říct. Jo, no tak určitě dobře servírovala, dávala tam hodně prvních podání do kurtu, což je nám to vždycky dobrý. A myslím, že bojovala do posledního míčku, takže tím mi to vlastně vůbec nic mi nedala zadarmo. Diváci vám tady na centru kurtu hodně fandili, jak moc tohle bylo, jak moc vás to podpořilo? Jo, určitě to byl krásný pocit. Vlastně nikdy jsem tady na Spartě tak dlouho nevydržela, takže si to určitě teďka hrozně užívám. Ale ještě tady ten jeden krok v finále kvalifikace, jak těžký bude? Určitě soupeřka bude těžká. A kdo tam vlastně vyhrál? Ta Has nebo Bolso? Jo, tak to je víc asi antukářka, takže tam určitě budou dlouhý výměny, ale já se budu pokoušet trošičku zkrátit a hrát moji hru a snad to dopadne dobře. Jak si užíváte tady fanoušky, kteří se s vámi chtějí vyfotit, podepsat se? Jo, atmosféra je tady krásná, mám tady celou rodinu, takže si to určitě naplno užívám. Po zápase vám něco říkali i pan Kodeš, jestli se nepletu, co vám řekl? Jo, pan Kodeš, tam na mě někdo během zápase zakřičel, já to tam proložím čopem a nevěděla jsem, že to zrovna byl pan Kodeš a teďka mi to říkal znova. Proložila jste to tím čopem na jeho radu? No, dvakrát, ale tak nějaká vlaštěvka tam byla z toho. Co teď bude regenerace před finále, nebo jak se budete připravovat? Jo, určitě, tak jedeme hnedka domů a už se budu soustředit na další zápas.